Počkej, já jdu dojebat tu flešku. Všecko tam bylo tohle. To je snad, tyjo. Ještě dobrý. No to ne. To říkáš fleška. Asi bys jí měl mažit před ženou. To bych chtěl aktivní chlazení. Si ho do vody. Jo. Vyjdu se napřed. To je ten čip tam. Ne, Tam nebyl. ten tam ani nebyl. Připlám tady, jestli chcete. To prostě To je... To by se mohlo taky trošičku. To je teplem. Mimochodem podívej se, jak je zdeformovat, to se zdeformovalo vlastní vahou. to je masakr. 40 000 G-čeků zdeformovat. Jo, rozebíral jsem to, tady normálně celý takový pásek jenom. Počkej, vidí to. Tady to se chci dobováčit, podej, jenom chlap, teď to taky napadlo. Ne. To takové zobáč. Máš 6 kg. No. Tak, to byla dobrá bomba. Táčíš? Jo. Málo. 2 kg. To je uhel. Ale takhle se rozbije 2, 1. A kde je ten vypínáč? Jaký je vypínáč? Můžu? Ježiš. Jaký hřík. To byla metlatová rána. Vy jste to cítili? Jo, úplně tak. Jsou atmosférické výběry. Tornádo. Nemá šanci. Ale jo, to po chvilce. Ta šňůra je moc dlouhá. Teď. Jaký? Už vidím o to, že jsou ty kondy. Jak jsou tam ty mraky? Jsou olověný mraky. Má to někdo zkařický. Myslím, že to je jenom jedna. To je jako řítata. A trony už jsou v piči. Cože? Z toho něco vyteklo. To jsou ty elektrolyty? Jo. Za chvilku buchne. To měl být můj. Já tady nechám právě. Myslím, že budou třeba novou elektronu. Cože minule jste na té VRC vyměnili kolik? 3 elektrody jenom. Jo. Ty vole, jaké saze. Byl malej elit.
To byl procesor.